No, pistole, pistole. Cam. Uy, ya. Ukrkni se. Ukrkni se. No, udělej to, ten rap. Ne. Dělej, ara, more, ara, no. To je úzké. No. Ara, more, deprese, rap. Vidíš, že mi vemou kroky. Roman, je pen vás. More, jsem fest. Dobrý. Kdo to bude říkat za angličanů? Hi, guys. Jean-Andremin. To je anglicky. Ne, jo. Excuse me, já vám řeknu, I tell you that. Morentes. Morentes. Děkuji za pochopení. Ale. Ale. To bylo. Jak byla tady byla Alenka, jí to smetěli nohy. No, Alenka jsou chandy, a nem kere, protože to jsem mrdí. Tak já už byli tady nohy. Tak jo, Alenka, ale kere prošla na záchod. Ty krás. Chandy.